Ahoj Plzeňe, zdraví vás Ruda z Plzeňského ráje, vítám vás u prvního Let's Play, uvidíme, kolik jich bude celkem. Hry Vampyr je to novinka, která vyšla teprve nedávno. Je to od studia Dontnod Entertainment, který stojí za velmi úspěšným Life is Strange. A na E3 jsme se dozvěděli, že od nich má být teď v průběhu několika dnů Kapitán Spirit, což bude takový ze světa univerza toho Life is Strange, bude to zcela zdarma a pracují i na dvojce. No ale pracovali i na Vampírovi a uvidíme, jaká to bude hra, protože je tam spousta věcí, které vlastně dělali poprvé, nemají s tím úplně zkušenosti s RPGčkem, přece Life is Strange je spíš taková příběhová adventura. A graficky, zatímco jsem viděl obrázky, tak je to jako z toho engineu dost podobný. Tak snad se nám to bude líbit a snad zvládneme ty dialogy, protože jich je tam hodně, toho textu. A bohužel ta hra nevyšla v češtině. Možná, že na počítač vyjde později nějaká třeba neoficiální čeština, ale bohužel na konzole se asi nedostane už nejspíš. Největší 100% pravděpodobnosti to nebude. No. A to, což je škoda, protože ta hra má údajně hodně textu. Celý ten příběh je vyprávěný neherními sekvencemi. Jsou tam různé dokumenty a prostě rozhovory s ostatníma lidma. A já teda moje úroveň angličtiny, kdybych si to měl od 0 po 10, 10 bodů je nejvíc, tak bych si dal asi 3 body. Tak to si myslím, že mi to na to stačí nebude. Ale zase na druhou stranu je ta mapa, vidíme kam mám jít. To. No, uvidíme, snad to zvládneme. Jo, záleží kolik dílů na to udělám podle toho, jestli se tam nebudu v tom ztrácet. No, tak. Když tak mi poradíte, uvidíme. Jo. Já zdravím všechny, co se přišli mi podívat. Zdravím Tomáše, Aleše, Mirka, Filipa. A asi rovnou půjdeme do hry a kecat vám můžu u těch animací, které vám stejně nepřeložím, jo, jestli tam něco bude, nebo tam, jak to bude udělané. Jo. Tak. Filipo píše, fotbal jde opět stranou. To je, oni jsou samý utkání a streamují vždycky, když je něco významného. Hokej, fotbal, s E3 jsem se křížil. To nemůžu vybrat nějaký lepší čas, veď? Já vždycky v 8 hodin, to je nejhlavnější. Takže, já to tady vyberu, dám vám obraz a dám vám i zvuk, já jsem ho stišil, protože tam furt něco hraje, nějaký housle. Asi to ještě furt slyšíte na pozadí, ale je to zatím stišený. Takže, co my tady dáme? Let's play pryč. Tak. Číslo. Tak. Tak a teď už jsme v obraze a ještě ten zvuk. Pak řekněte, kdyby ten zvuk vám přišel, že je nějaký třeba ze hry moc nahlas, málo nahlas. Jo. Vidím. Teď je ta hra je na plný koule, takže teď je to tak asi vyrovnaně s mojí hlasitostí. Uvidíme, jaký to bude večer. Tak. Nová hra. Hraju to poprvé. Žádná příprava. Jenom jsem se ale chce kouknout na recenzi, abych měl představu. Teď já se ještě zvuk musím přidat u sebe. To není jenom u vás. Tak. Tyhle ty první let's play to bude v rámci jako takové zkoušky a trošku jako recenze budeme tu hru tak zkoumat. Ale zahrajeme si na. Potom ty další už bych to dělal jako normálně. For the Red Queen under crown of stone. Eight voracious beasts born from eight restless nights. Jinak hra je zasažená do Londýna. Do temného Londýna, je to 19. století, 20. leta 19. V podstatě po konci první světové války. Je to vyprávění teda takovou animačkou. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star, a dire presage.
turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. No, my budeme hrát za Jonathana Reeda, což je lékař. On je v podstatě odborník na transfuzi. Vymyslel prej nějaký druh jako lepší jako transfuze předávání krve. Jenže něco ho rafo, tady už vidíme, že má už zlý oko, nelidský, a on se stal upírem. Takže odborník na transfuze, který vlastně lidem krev dával, tak najednou jako je to skoro až parodie, no? Ale začne jí brát. No. To je taky zajímavé. Mortality was believed to be God's punishment, a righteous snare to keep mankind from ascending to the stars. They were all so wrong. Death is not. Dříve byl odborník na krevní transfuzi, teď bude odborníkem na krevní extrakci. A tím my začneme, on už vlastně bude jako úplně. Ale ještě nebude mít ty upírské schopnosti nějaký pořád. Což je to RPGčko, takže ho budu muset vylepšit a postupně se stane z něho velký silný upír. Teď se mění. No jinak cílem té hry bude v podstatě se pomstit, najít toho, kdo mu to způsobil. Vypořádat se s těma upírskýma démonama. On si furt bude uvědomovat to své lidství. Na něj budou asi ty upírský stavy chodit jako různě. Někdy jako popadne o šílenost, tak bude zabíjet. A někdy se to bude uvědomovat. Bude z toho nešťastný. Asi nezbyš. Takže prostě. Co bude chtít pomstit. Prav zatím je to jenom v odstínech šedí a červená. A to jste moje stopa potypují. Já vnímám jenom tu krev, totiž všechno ostatní je pro mě nezajímavé. Šeď. Filipo píše, že hlady se to si dobře vyvážela. Mám ji stejně, jako jsem měl minule. To si teď moje uši. Ty budeš muset být na všech livestreamech. Ty mi to vždycky zkontroluješ. Aspoň ten začátek, to můžeš si dělat, co potřebuješ. Jo, a on teď tady úplně vidíš první nějakou přeživší ženskou. A úplně on vnímá ten její koloběh, ty krve. To srdce jí tam bije, že? Tak zkusíme interakci s tou osobou. A opravdu? On má rentgenní oči. To, že teď bych řekl, že nic neslyší, je to z toho důvodu, že ta hra je tak utlumena. Co no tu? On nevnímá nic, on vnímá jenom ten tluk od srdce. Je sice potichý, ale vnímá. Teď se zakos. Žízní pokrv. Srdce asi přestane. Teď naplnil své choutky. A chvíle. Hele, to... Je to byla jeho sestra. Mary. Marie byla jeho sestra, když mu řekla brat. Jako já něco anglicky umím, jo. Tak to když tak dáme spolu do mě. On se přišel vrátit ke své rodině z první světové války. A vrátil se jako úplně. Celou dobu tam dával transfuze vojáků a zřejmě nějak se nakazil tou krví, nebo někdo tam rafl, nevím. Ale já jako dělal z krví, tak je to riskantní, v práci taky jako musíme dávat do toho, že se neměl nějakou hepatitidu nebo to. Ale upír se ze mě ještě nestal, no, i když pracoval laboratoř. Naštěstí. Lidi člověk mě dělají.
Je mrtvá. Elizabeth. Toto je horor. To je noční můra. Zabijte ho, tu bestii. Please, a moment, let me explain. Prosím, ne. A už po mě jdou. Ale tak mě berou za bestii. A já musím utíct. Si všimli, že jsem udělal něco zlého. Nekalého. To já ne. To mě ovládlo nějaký vnitřní jiné já. Je to noční můra, tohle. To se mi jenom zdá. Chci se probudit. Já jinak jako neříkám, že to... Zatím graficky jsem spokojený. On skočí nahoru, ne? On něco rozbíjí? Já nevím, vůbec co nebyla. Tak běžím dál. Ukazatel zatím nemám. This can't be happening. Po mě jdou. Musím někam zdovat. A jinak to tady žije. Mám se skočit dolů? Nebudu se vracet zpátky. Jdu dolů. Jsem jim zdrama. Oni by mě hodnili. O Mary. Co jsem ti to udělal? Hele. Wow. První zbraň. Mám nůž. Útok a stamina. Stamina jako výdrž. Tak se to... No. Tak to mám nahoře ukazatele, to je zdraví. Jo. Stamina je to spodní, to šedý. Pak je asi stav krve. Ten musím taky sledovat. Protože... Já tu krev budu potřebovat. Já se bez ní neobjedu teď. Kdo seš? A já musím dostat na mě ze střelu. R3. Co to je R3? Jo, zaměřit se. Takže vidím. Kolik máš životu? Neměl jsem na výběr. Říká. To ještě rozbíl. Možná, že tam něco najdu. Možná jsem to dostal. Jsem zvukař, takže moje uši... Jo, tak ty jsi profesionál, Filip. Tak to jo. To tě možná i zaměstnám. Až budu vydělávat víc prachu, tak si budu moci dovolit mít ještě nějakého asistenta. Tak mi budeš dělat zvukaře. Co říkáš? A to bude tak s těma mýma výdělkama vidím za 50 let. A jako s tím bude 40, tak se to ani nedožiju. Tenhle nějaký tuší. Takhle uskakuju. Zkakuju. To musím střídat. Uskakuju. Nejde pětlen. Tohle by mohlo. Také. To je zataracený. V podstatě je to koridorovka, i když se tváří třeba žena. A vidíte, že všechno mě vede jednou směrem. Nevím, jestli má smysl tady něco pomoct. Co jsem nějakým takovým jako továrně? Se něco taví. Se kochám. Teď si vezmu lopatu, budu na něj lopatu. Pak musím zkontrolovat, jestli se to někde jako ukládá, aby potom nezdělal zase od začátku. Už mi klesla stamina a už jsem opravdu ty útoky vedl jako hrozně pomalu. Takže projdeme, uděláme kontrolu, co tady máme. Není. Asi se to ukládá průběžně, žádný safe tady není. Takže back. Ještě zkusím tady dotykovou plošku, to taky někdy bývá na něco. A to máme jako mapu. Já jsem ty tady. Město velký. Co tady? Přibližovat a oddálit. Tak to oddálím maximálně. Víc to oddálit nejde. Žádný úkol zatím.
tady občané. Takže tady vidím, který jsou stabilizovaný. Pak tady, který jsou asi jako zdraví. Kritický je dole. Jo? Zřejmě ty občany budou opravdu některý na tom špatně. Takže já jsem lékař, musím jim pomoct. I jako upír, furt vykonávám lékařskou povinnost, jo. Jsem dal, jak se tomu říká, čas nebo prohlášení, kodex lékařský. Takže ten musím dodržovat. Takže nejdřív uzdravím a pak je vysadím. Tak to je můj inventář a zatím mám jenom teda nůž. Nic dalšího. Tady vidím teda krev, nula, nemám žádnou krev, tež blbý. Budu žít s ním zase. Stamina dobrý a životy udělal. No. Tak jo, tak jdeme dál. Mám ten nůž doufat, jo. Jsem celé kruži nezbyl. Byl potřeba. I mean you no harm. I need help. Potřebuji pomoct. Moje ruce nebo co říkal? Hele, jemu došly náboje. Tak tady. Prosím tě, vyslechni si. A on říká, ty jsi ale bestie. Nech mě bejt na pokoj. Vůbec vám to překládám, ty. Tak tohle je lehký, ale že tam budou nějaký tyhle, tak to jako budu se ztrácet. Slunce. Že mi pálí ruce, jo, protože tady svítilo slunce, že jo? No já jsem viděl, jak se mu tam vypařoval. Takže on nesmí být na sluníčku. Teď mi to tady přišel, že se musel hlednout. To je blbý. No to jsem upíl, no, tak nesmí na sluníčku. Musím najít něco, kam bych se snad schoval. Let me go. Pojďme na to, nebo co. Já budu muset tam. Jde nějak rychle utíkat k němu. Sprint, teď mi to tady píšou. Musím mít tu staminu. A tohle drže. Jo. Jo, tak už vím rychle utíkat. To byl potřeba, ale snižuje to staminu. Nic, tyhle brny to ukázuje. Ještě tahle. Co tohle, projdu to. Podíváme se sem. Keep out. To je jako jdi pryč, nebo něco takového. Ty, jak to na pokoji. Is anybody there? Je tady někdo? Je tu někdo? Co to je za místo? Place seems abandoned. I should be safe enough here. Jako zastaralý, protože jsou abandoned games, to jsou staré hry, od tamtu taky třeba čerpám na Red. Takže je to tady takový jako zpustošený, takový jako starý. A teď se podíváme, co to je za stůl. A to bude, jo, tady máme obrázek. Vzpomínám, jak jsem se zakousal do Segy. Bratře, co jsi to udělal? Mary! Chcete to přeložit? Mary! Mary! Promiň! Whoever did this to us, I will find them. Najdu toho, kdo mi to způsobil. Jo. Pomstím se za to, co se stalo. Tak. To je blbý, no. Takže to bude vlastně asi motiv celé hry. Najít toho, kdo mě proměnil tady. V tuhle nestvůru, upírskou. Protože jsem přišel o sebe. A možná, že to byla jediná z rodiny, která přišla. Protože tady v té době byla španělská chřipka.
Takže spousta lidí umřela. Ona naštěstí neumřela na španělskou chřipku, ale jenom na vysátí krve. Ještě nic. Ještě tady máme dál. Já se kouknu. Ježiš. To je krasavice. This one's dressed up fancy. Let's run through his pockets. Picking the dead's pockets? Are you serious? I've still a rent to pay. He's got no more responsibilities. What's this? Gorge. Beautiful it is. Nádherný. We fancy it to share the takings. I suppose we are undertakers. Now, give him an eve. Tak jdeme a necháme ho jako vyhodně. That's impossible. To je impossible, jako nemožný. Jo. Possible je možný. Jako mission impossible. Nulová šance, že jo, co to předná. Nic, bez šance. Něco takové. Zdravím Windows, CZSK, super, já jedu na Windows 10. Ale teď teda to hraju z Xboxu. Teda. Windows 10 mi streamuje. Bez něj bych se neobešel. Tak. Jdu nahoru, co podívám. Tady to zatavosený tady. Já bych měl prohledávat i tady různý... Tohle půjde se otevřit. Hele, zrcadlo. Tak nejdřív zkusím se podívat do šuplíku. Jo? Nějaký drobáky jsem našel. Teď mě zajímá to zrcadlo, jak jsem krásný. Uvidím se tam vůbec. Jako upír bych se v zrcadle neměl vidět, že? Jaký svej královní. Červená královna. Who's there? Are you referring to me? Tak teď vidíme, jak to bylo. Tak mě někdo fakt kousnul. Zezadu na ulici. No. Ale neviděl jsem mu do ksichtu. I still have so much to accomplish. Tomáš píše, v popisku videa PlayStation 4 Pro. Jasný, je to na PlayStation. So much left that needs doing. Ale Windows 10 potřebuji taky. Jinak bych vám ten stream neposlal. No, možná by to šlo i z jiného Windows. No, desítky jsou desítky. Tady je důkaz. PlayStation, jo. Svítí modře ještě. Možná, že se budou měnit ty barvy. V některých hrách třeba v tom Prider, když si zasvítí baterku lucernu, nebo tak to třeba bliká, někde to svítí a tak. Až budu třeba nějaká krev, tak to třeba bude červený. To budu sledovat, když to vám to pak ukážu. Doufám, že to tak nebude. Nebo třeba ve dne a v noci, ve dne slunce, tak by to mělo být žlutý. Po mně to bude pálit. Budu se úplně vypařovat. Rudo, co bude v pondělí? Prosím, Mirek se ptá každý den. Bude retro stroj času a bude MDK 2. Jo, bratr, MDK 2 vyhrál. Znáš to, viď? No, it never got easy. Tak. Je co, že easy? Jednoduchý. Ale asi to nebylo jednoduchý. Takže teď už mám bouchačku. Nejspíš. Ukládá se do inventář. To není inventář. Jo, mám tam bouchačku. Získal jsem. L1. Píšu. Já to také přehazu. Tak si přehodíme. Damage.
detail. Můžu ji používat ještě asi? Zatím to má firearms. Ohnivý ruce nebo co? Paže? Pistol, to. Asi ji zatím nemůžu. Co ten na tom mým charakteru? Offhand, to já nemám ani v jedné ruce. Level 2, tady pak můžu vylepšovat. Takže zatím svůj. My hand je tady. Asi zatím nic. Vidíme potom, když taky budu moci použít. Nic. To je krvavý diář. 15. října. Bad sleep. Špatný spaní. Tyhle to nedám, to je moc textu. No. Tak, dobrý. Přečetli jsme. Tak já doufám, že budu mít spaní dobrý, že nebude špatný. Tak já se asi půjdu lehnout. Ještě to tady zkontroluji. Tak se lehnu. To se možná teď bude ukládat, to je většinou ve hrách třeba i v GTAčku. To se ukládá. None of it. No sense at all. It's a nightmare. That's it. Je to noční moratorium. On asi chce spáchat sebevraždu. To víš jo? To bude konec hry asi. Do srdce. To ale do srdce to zabije upíratce. Že to je nejracionálnější řešení jediný. Shot. Střel. To zmáčkne. Zabijeme ho. Bude konec hry. To nejkratší hra, kterou jsem dohrál. Je to tak. Umřel nám Jonathan Reed. A už tam jedou tyto. No, jako nebyla to špatná hra. Akorát bych jí vytkl přílišnou krátkost. Ale jako dobrý, jako demíčko, pětiminutový to je špatný. Tyjo, on se nám probral. Vždyť se střelil do hlavy. Do srdce teda, ne do hlavy. Možná kdyby se střelil do hlavy, tak to udělali. Fakt tam má kulku. Tolik krve vypustil. This is absolute madness. To je absolutně jako šílený. Jako. To nemůže být skutečno. Něco s měsícem, já opravdu budu muset za tom měsíce jako vycházet. Asi. A teď už tady vidím, že jsou upíři jako skilly. Nějaký vylepšování. Takže já se ho teď budu moci vylepšit. Autofágy. To je prej začínající pro amatéry. Je autofág asi. To je tohle. Tak to asi jediný budu moci vzdát, protože všechno ostatní mám zamčené. Jinak, defenzivní jsou obraní, tady máme dva. Tohleto... bude blokovat nepřátele. Měla by jim stuhnout krev v žilách. Něco takového. A tohleto... mi udělá nějakou ochranu pomocí krve, nejspíš, jo? Bariéru takovou krvavou. Potom máme agresivní, to jsou teda útoční skilly.
Mám tady nějaký dráp, nebo co to je? Taková nějaká příšera. Potom tady máme nějaký bodák krvavý, nějaký oštěp nebo něco. A potom ještě máme nějaký jako stínový shadows. Tak to bude něco ve skrytu nebo tak. No. Potom tohle to je teda teď v rámci asi toho, abych si vůbec mohl dávat tu krev. No. To je začínající skill upíra. No, a pak to jsou i taktický. Springy, ano, ne. Bo tak nějak. A Shadows, zase něco stínový, jo. To se bude hodit, když budu chtít jakoby takticky něco ve skrytu dělat, jo. Něco jakoby zlodějny nebo takhle, tak. Třeba zabít někoho po upírsku, že a tady zřejmě se zneviditelný, jo. Je to tady i něco napsané, jo. Ale bude mi to brát asi staminu při pohybu, jo, Shadows ve stínu. No, a tohle bude taky něco na takový způsob. Tohle bude možná nějaký rychlý pohyb nebo něco na takového zajímavého. Uvidíme. No. Pak jsou ale ultimátní a to jsou jako nějaký, ty asi se objeví až mnohem později. A to se budu moci nejspíš na někoho i proměnit. Jo, nebo tak. To bude hodně zajímavé. No. A taky to hodně stojí. Jako, no. Nebude hned. Potom to je kousání. Tak to je jasný, upír musí kousat, tak to se dá taky vylepšovat. Tady tahle ta schopnost 100% damage, že to dá ještě jednou tolik, ubere s touhle schopností nepřátelů. To je dobrý, bude hodně potom silný. A tohle mi vrátí zároveň 5 života, jakoby, že se mi bude regenerovat ta postava každým kousem. Taky dobrý. Tak, tohle je jako vědecký něco. A to je na výrobu. Já budu moci vyrábět prostě nějaký injekce nebo nějaký lékařský ty. No. Takže to se taky hodí. A to údajně, co jsem četl v recenzi, on může léčit nejenom sebe, ale i ostatní. Je to doktor. Takže ta léčba je prej důležitá, že když vyseju krev nějakému zraněnému, tak z toho nic mi nebudu. Já budu muset vysát krev těm zdravým. A aby byli zdraví, tak nejdřív musím uzdravit. Byl taky doktor, který nejdřív bude uzdravovat a pak bude zabíjet. Zvláštní to. Tak, a co se týče mého těla, takže kondice, můžu životy si zvýšit a psychickou nějakou tu stabilitu. Asi moji psychiku, abych možná, že díky tomu potom budu líp snášet, když budu mít nedostatek krve. Tak a potom ještě ohledně mý krve. Kapacita, kolik můžu celkově pojmout ty krve. Čím víc, tím líp. Pak díl vydržím bez krve. A tohle taky něco bude mít. Souvislost. No. Absorci ty krve. Tak. Boje asi. Tak. Takže já dám tohle, teď jsem to tak, ale jelikož jsem říkal, že to není normální let's play, ale máme to tak v rámci jako zkoumání a recenze, tak jsem si to mohl dovolit. Tak. Teď se můžu vybrat, ještě tady máme strom, no tak já musím kategorii 1 římskou. Postupně se mi to bude větvit a tady se můžu vybrat, na jakou cestu se dám. Údajně je to napsané, že se to odemkne. Údajně se uzamkne pak ta druhá cesta, takže máte na výběr dvě cesty. Jo. No. Takže tahle to bude cesta autofunk. Co mi to bude ohledně regenerace a tohleto ohledně životu. Jo. Takže si pak budu moci vybrat, jestli budu chtít mít hodně životu, anebo budu chtít, aby se mi hodně asi regeneroval. Asi jo. To je pasivní schopnost upíra. Tak dáme tohle. Já jsem to podržel. Tak.
Merek se ptá, jestli budu hrát někde Spear of Destiny, další předělávka Wolfa. Jo, já vím, to se může v retru, to je starší. Hlasujte, když to vyhraje, budu to hrát. Všechno, co vyhraje, hraju. Tak. A teď se můžu koukat. Díky téhle schopnosti, že už jsem se jakoby stal takovým jako už upírem s dokladama, protože mám touhle schopnost. Můžu vybrat agresivní. Tak co si dáme? Tohle něco stínovýho, to nevím. To byl ten bodák. Co to je? Kost 25? 17. Tohleto dám damage 220 a tohleto to. A tady se můžu vybrat, jestli budu chtít tu krev, anebo útok. A to já radši tu krev, protože jsem upír a krev potřebuji a teď jsem nějak to. Tak vezmeme něco, co bude asi brát krev. Vezmu to. Dobře. A zase strom. Zase se budu moci vybrat dvě cesty. Tady jsou vidět ty úrovně, na které to můžu odemknout. Level 26 je nějak hodně, ne? 18, 12, 8. Takže my základní zatím, takže teď to nemusí zkoumat, to tam stejně k tomu nedojde. Podržíme toho. Tak. No a dál už se nedostal. Takže dáme zpátky. A víc už toho tady asi neudělám. Ale můžu něco tady? Kondice? Nevypotřebuju si potom nějaké schopnosti, když to dám. No já to dám. Ať jsem v kondici. Jo, potvrdilo se to nebo nepotvrdilo? Nedojelo to. Já mám málo experience, zkušeností. Takže to neudělám. No, to bychom potom ukázali. A je zajímavé, že to hezky udělali, že jako snaha je. Ale to by se mi potom asi jinak zvýrazil, nebo by to zašedli. No. Takže dokud nebudu mít dostatek, tak to neudělám. Takže tohle, co mám, je zatím asi všechno. A já dám konfigurát, jako upsat se tomu, že s tím souhlasím. Tak jdeme konfigurovat. Já si to potrčet. Voice in my head. Ten hlas v mý hlavě. If I'm not mad, then it must belong to the one who made me what I am. I must find him to understand what I have become. Musím pochopit, co jsem a odkud nějak pocházím nebo něco takový. Já se začínám uvědomovat, že jsem se někým stal, někým divným. Jsem tomu přitakl. Byl jsem se podívat se? Ještě tady nic. Tak nic. Co tady? Už se nebudu zkoumat v zrcadle. Už se nebudu zkoumat. Já slyším nějaký hlas? Může? Někdo se sem dobývá? A štěkot psa? A to byl náš pupíček. Možná, že tady budou taky nějaké psy. To už jo. Jsem to ještě, že jsem ty dveře zadělal. Musím jít rychle pryč. To říkaj. Tak jdu rychle pryč, než se sem dostanu. Než se sem jako dostanu. Jako. Už se sem dostal. Jsem myslel, že to tam dolezlo a on se takhle jako telefon. Jeho hlava se ho třeští hlava. Nemá klíč. Tak musíme jít.
Co tady je, ty tady? Nic. No tak jdeme sem. It's locked, all right. Je to zamčený. On mi pomůže. On už to nebude potřeba. Teď mám kulku a mám klíč. Kulka do zbraně. Asi. Ne? Čemu to je? To zbraň? Ne, kulka? Nevím, co to je. To je kůl, to není kulka do zbraně. To je kůl, to můžu tím taky útočit. Ale hlavně mám ten klíč, takže jsem se otevřel. Že nebo slyšel odemykání, normálně se otevře hned. To mohli udělat aspoň, že to jako odemyká. Tak co já tady mám? Jo. Že můžu útočit, zkusíme to teda. Co budu dělat? Jo, se také rozmáchnu. A teď si můžu jako vysát mu tu krev. Ještě jednou. To mám jako držet? Jo, držet. Už ho stajím. Ale on se brání, to není jenom tak. Tak ještě jednou se potočím. There's a strength. A strength I never knew I had. Něco jsem mohl. Že mám normální útok a potom mám ještě takový útok. A přitom potom můžu ještě sladké. Zajímavé. Se tady porozlím. Co mi tam je? It's locked. Něco? Ještě na severu. Velký ničita. Tak, nyní mám krev R1 mám zmáčknout. To byl, to byl ten útok, co jsem si dal. Ten upíří. Tak tě můžu, ten další můj útok, co mám. Tak to zkusíme na ní. Teď to vysávání krve má několik výhod, protože zároveň to dělá damage a zároveň nějakým získává tu krev a v podstatě i zkušenosti. To je jako tři věci. Sám. Doplnil si krvičku. Jo, a už ji mám úplně doplněno. Já ho pak pustím, protože když mám ty krve moc, tak to asi nepotřebuji. Teď mám plně ty krve. Že budu vysávat jenom, když bude nouč. Ale teď mi klesla stamina. Ty jo. Teď jdeme sám. No zase plnou krve. My strength. My reflexes. Moje reflexe. I'm not human. Moje síla. Že není lidská. Jsem nějaký jako nadpřirozený. Takový reflexy jako člověk nemá. Proč je rozbil to? A už pak já se na to budu prdět. Z toho asi nic není. Co mi to tady píšu? X? Já tam můžu skočit. Předsunout se na to. Bude tady něco zajímavého? Ježiš, bude se sám bolat. Tady můžu něco se... Minci. Zase se to... Já chci nějakou super zbraň. Chce tady nic jen. Asi přestanu něče tady. Nic z toho zajímavého. Tady píše něco jako že stabilizované. Jinak já mám ukazatel nahoře a vidím, že 116 metrů mám jít, jo. Že takový dobrý vodítko. Takže dám furt nahoru. Já se můžu na něco kouknout.
tvůj král a tvoje země tě potřebuje, tam je napsáno. No, byla válka, tak nabírali, že jo? Tak to byly nějaký propagační letáky. Připoj se a pomoz. My poor sister. Svý zemi. Pomož. If only I had controlled my need for blood. No, se vzpomínám na svou Mary, sestru. Someone will pay for what happened to you. For what happened to us. Tady někdo leží. Třeba něco z toho bude. Mince aspoň. Co tady ještě pobíhají? Krysy. Já je můžu taky rafnout. Ono údajně se ta hra dá hrát prej bez toho, aniž byste někoho zabili, že byste jako člověka, že byste to krev potřebujete, že byste prostě sáli jenom tady ty krysy, pobíhali a snažili se. Ale potom nějaký recenze psal, že to stejně jako možný není, protože tam máte nějaký bosáky a jsou tam osoby, které zabít v rámci příběhu stejně musíte. Ale takový ty nedůležitý zabít jako nemusíte. It's locked, all right. Tak tohle zase učení. Takže musím to. I cannot enter. Taky nemůžu. Já mám ten ukazat tam. Tam nemusím. Teď se zase teleportnu. Po upírsku. The dizziness from the jump. I can now control it. Dobrý. It's locked. Jsem se nedostal. Bych jako se podíval, co tam bylo. It's locked, all right. Prostě jen tak. A vidíte, je to koridorovka. Pokud jde jedno cestou. What will London have to say to me? Teď se můžu vybrat dolů. No tady asi nic stejně. Tady si jenom něco vezmu. Nic. Dál už nic. A půjdu sem. A ještě so many questions unanswered. It's locked. No tak nic. Pro musím jít. Tady zase mince. Jasné. Tak. Another corpse. Have the very streets of London become a mausoleum? Teď budu dávat lékařskou pomoc. The man has been drained of all blood. Že tady přišel všechno krev. Ta krev se táhne. I follow the scent's trail. Tam budu muset podívat. Will lead me to my assailant. Tam L3. Aha, fresh blood. Mám vidění upírství. The smell is so strong. To mě potom navede na správnou cestu. No tak ať se budu muset nahoru. Já nemůžu točit, když nemám to vidění. Teď nemám vůbec točené. Já se podívám s vámi do toho svého inventáře. Jak je to s tím množit? A se zřejmě budu přehazovat tady. Jo. Cože to teď? Co nemůžu přehazovat? Asi musím jít nahoru, tak já jdu nahoru. To je ono. Something dire must have come about. Něco se tady muselo stát. Enter.
Tak to by ne. It's locked, all right. Zdravím Milana. Where has everyone gone? Co to tady zase na zem? Krev, co? According to the blood patterns, that's where the victim was attacked. Se nám so to that jiný must be the killer's trail. I have this thirst. A krve mám dost, krev si nepotřebuji. Trulička. O, konečně něco jiného než ty mince. Tímhle tím prej, to jsou nějaké předměty, které potom z toho se může něco vyrábět. A výrobu. Součástky jsou to důležité. Jsou v truhlách. It's locked. Musím zjistit, jak se přehodně na tu zbraň. To je nějak. No, možná, že teď jako jsem ve fázi, kdy já můžu utočit. I cannot enter. Ještě to zkusím z téhle strany. It's locked. To jde taky. No, půjdu potom ukazatelu, co tam má. Sám mě to nikam nevím. Já jsem šel. Jsem zase zpátky. Ale už je to jenom 50 metrů. Hele, truhlička. Zase něco pěkného. A už mi to ne... Tak opravdu já jsem tam nemohl používat tu kudlu v té části. Pak najednou to funguje. Takže tam... Když ji nebudu potřebovat, tak třeba nebude ani aktivní. Já jsem myslel, že jsem něco přemáčkal, že se nemůžu. Tak tady potřebuji klíč, to je škoda, tahle bude určitě cena. Teď nic nevidíme, blbej úhel kamery. Tak za to se nedostanu. Nevypáčím to něčím, asi ne. Možná, že na to budu potřeba mít nějakou schopnost odemyka. Co tady, 40 metrů takhle. Zase nemůžu útočit, tady nemůžu. Je nějaká oblast, kde nemůžu útočit. Možná je to tím, že jsem venku. Ještě není slunčko. Follow the killer's sign. Prý následuj zabijákovou trasu. Takže já musím jít po těch stopách. Tak jdeme po těch stopách. At last, a little life. Tak jak mi jde doktořina, píše Wolverke, no zatím mě to naprd teda. Víc než zachraňuju, tak zabijem, zatím se nikoho nezachraňuju. Welcome, sir, to the Turquoise Turtle. Kecáme s těma. Good evening, sir.
I wondered if I could ask for your help. Wow, you look like you need a drink. Yes. Dáme si drink. I apologize for my outfit. It's been a long night. Been there, seen that. Můj outfit asi vypadal pestřeně a že jsem měl dlouhou noc. Jo. Goodbye. S Bohem. Tím ukončím hovor a tady mám na výběr dvě. Co se tady stalo, anebo něco ohledně baru, že si asi tak něco ohledně baru, nebo co se stalo? Tak co se stalo? What's going on around here? It's like everybody is hiding. Že tady hodně lidí asi chybí, co se stalo? To tady nějaký divný. Everybody fears the return of the sewer dog. Nějaký psy nebo co? Co jsou to ty psy? Who is this sewer dog? It's a local bogeyman. Convenient answer for every crime that happened for decades. You murdered someone, blame the sewer dog, eh? Se tady prostě lidi se ztratili, umřel. A tohle? You make it sound like it's a fairy tale. V recenze psali, že je to, co kecáte. Protože i když se to jako snaží, že máte něco na výběr, tak všechno vede stejným směrem. Takže to je jenom takový nepodstatný. Stejně se zeptám na obě věci a dám pak zpátky. Takže trauma z toho mi nemusíte, že třeba zvolíte něco, co ani nevíte. Ještě s tím barem. Has anybody entered the bar recently? Can't say. Sorry. I spent the night making love to that gorgeous bottle, see? This is important, sir. Are you sure no one has come in here in the last few hours? I don't know and I don't care. This is a free country. People still have the right to come and go, don't they? No, že to je svobodná země, že se tady lidi můžou dělat si, co chtějí. Tak když tady nechtějí být, tak jdou pryč. I'll leave you to your bottle then. Ale nějaký oželej. A pokecáme tady z hospodským. Oh God, sir, you look like Jonah's whale just spat you out of the water. Can I get you a drink? No, thank you. I'm not thirsty. Well, grab a chair and get some rest. This is going to be another long night. Dlouhá noc. Dlouhá noc. Why is it going to be a long night? You must be new around here. Don't you know about the murders? Že jsem nejsem odsad, když nevím, co tady se děje nějaký. Umrtí? Tell me more about these murders. Every morning for the last few weeks, bodies have been found. And those poor sods didn't die of flu. Každý ráno, nebo co se tady něco děje? Do the police have any leads on a suspect? Even before the outbreak, coppers never came around here. We're on our own. People die in these parts all the time, and no one cares. A co tohle je za místo teda? Where am I? Where is this place? You're at my bar, sir. The turquoise table. To můj bar. To vím taky. Last ray of light in this dangerous part of town. Jsi jedinej ve městě, nespíš. Otevřeli všichni noci, nebo co? So you're open all night? Yep. Figured people might need a place to rest in these dark times. Že bych se na něco podíval. To si asi můžu potom nakupovat. I'm looking for someone who dívám might have se na něco, co máš recently. Wondered if you might help. It's been quiet tonight. The only other person I've seen went straight up to his room. Thought it was kind of rude, actually. You mean he's still here? Well, yeah. He paid for the entire week. Tak ne. Jenom taky pokec. A kdo je ten muž? Who is this man? What does he look like? Well, like a gentleman, I guess. Well dressed, quite polite. Host, nějaký professor or something fancy like that. Always writing, reading notes. Jak je to daleko odsud? Mě někam navádí. How long has he been here? He rented the room a few days ago and didn't say when he'd leave. Kolik dní?
že potřebuju asi najít toho chlapa. Ještě jednou to vypadám. Že mám otázky. Just climb the stairs and knock on the first door. I heard him open his window, so I guess he's still awake. And yes. No funny business. You hear me? This is a respectable establishment. Tak, to je všechno. To jsem s ním pokecal, tak ještě teda tady. Jak vidíte, tak je to docela ukecané. Are you all right? Is there any way I can help you? I don't know. Maybe you could just talk to me. Maybe you prefer to speak with Tom then. Jo, teď mě taky navádí, že možná bych měl mluvit s profesorem. I just want to talk. I didn't mean to scare you. I'm not afraid, sir. Potřebuji opravdu najít někoho, kdo by mě vysvětlil, co se se mnou stalo. Oh. Někoho, kdo se v tom vyzná. Of course. I mean, I best check on them. Jak se tam dostat? What's going on around here? Where is everyone? Too many dead, sir. First the epidemic. Now all these terrible murders. Spousta jich prej umřela, já se ptám. Kde jsou všichni? Tak ať mi řekne o té epidemii, nějaká epidemie, teda takhle. Mrtví anebo epidemie. Tak se zeptám, jestli to bylo epidemii, že umřel. What have you heard about the epidemic? It's a Spanish flu. Španělská chřipka. Já jsem si řekl, že bych vám něco i ohledně ní řekl. A Strider by mohl říct sám. Are the authorities doing anything? Nothing. There are so many quarantine zones in London now. Ať se vzdělám. Ta je nejhorší nemoc, žádný AIDS nebo něco. A španělská chřipka má 100 milionů obětí. To je nejhorší epidemie lidstva, co snad byla. Jo. Když dokonce snad překonala i mory a tohle. Jo. No, bylo to v letech 1908 až 1920. No. A to je, my hrajeme zrovna v tom roce 1920, když se vrátil z války. No. Španělská, to je to nejdřív bylo u vojáků ve Španělsku. No. Tak, a něco ohledně těch mrtvých? The murders. What can you say about them? Bodies found in the streets every morning, drained of blood. It's just horrible. Some say the sewer dog is back. The sewer dog? What's that? No one knows. Tady mluví o psu. People have always disappeared around these parts. Dog. Ale jinak španělská chřipka, koho to zajímá, prej vznikla přenosem ptáků. Že to je druh ptačí chřipky. Takže španělská chřipka opravdu se jednalo o virus chřipky, ale mnohonásobně agresivnější než chřipku, jakou známe. A ještě horší než ta ptačí chřipka, která tu řádila. Ale jednalo se o určitý druh ptačí chřipky. A přinesla 100 milionů obětí. Neuvěřitelné. Tak, to se opravdu stalo. Tak dáme zpátky. A co je tohle za místo ještě? What is this place? This is Tom's bar. A turquoise turtle. I'm the barmaid here, Sabrina. Přeji se nejspíš dostala přes Čínu až do Evropy. No, přes vojáky z Ameriky až do Evropy. Jo, takhle cestovala. Always open at night, zase otevře, že všichni jako v noci? Are you always open this late at night? No, it's only since the epidemic started. Jo, kdy to jako začalo? They need a safe place to stay. A kde jsou všichni, to už jsem se jim přece ptal. You don't seem to have much business. Where is everybody? Most people are sleeping right now. And those that are awake tend to avoid going out. A některý spí jako navždy asi. No, tak jo. Tak proto tady nikdo není. Kasas taky půjdu lehnout. V rámci ty postavy. Protože se to ukládá. Když něco bylo potřeba vylepšovat. Potvrzení je spánkem. Už asi nic není. Ještě se podívám nahoru, jestli to jde. Co bude s vámi nahoře. Tady je žebřík, můžu počít, že to nemůžu. No place for you. Prewen has several patrols roaming the area. Není místo pro tebe. But they're looking for vampires. A on tam není sám. Mluví ženskou. Until the killer has been identified.
I have a common objective, but I require... Strada píše, že u španělské chřipky se sešla kombinace velké mutace chřipkového genu a vyčerpání populace po válce. No to je právě nejhorší, když je, proto ta chřipka nejvíc je nebezpečná na malé děti a staré lidi. No to potom tomu člověk podlehne, až nějaký mladý celý. A vojáci byli vyčerpáni tou válkou, takže pak to šlo s nima rychle. On ví, že se upír a on normálně křížem a já si nemůžu nic dělat. A mě úplně znehybně. Takže on by mi mohl to říct. To je nějaký specialista na upíry, tenhle ten člověk. Tak se mám posadit. To byla zkouška test upírství. And who might you mám tady zmáčknout pro detail, dotykovou plošku. Když zmáčknu tohle, co se stane? To jsou detaily. A, tak on to je opravdu nějaký specialista. Doktor Edgard. Edgard Paul, to byl spisovatel. Tohle je ale Svansia. Tady se dá něco odemykat. Ale je to všechno skrytý. To by mi možná nějak pomohlo potom při komunikaci sociální. Tak. To mi nepomůže, ale je to první osoba. NPCčko. A je zdravý, vidím, že má zelenou. Není v kritickém stavu. A tady mám potom stabilizovaný. To jsou ty v hospodě. Tady dokonce vidím jeho srdce, že bych ho asi mohl vysát. Něco s ním províc. A tady mi ukazuje, když ho vysaju, kolik mi navrátí krve. Až takhle detailní, jo. Asi to tak vypadá. Když tak se pak k němu půjdu podívat, ne? To je ten hospodský. Ty jsem, dele. No. Tady nemám informace o jeho zdraví, nic dobrý. Tak já se vrátím zpátky a začneme s tím kecat. I don't know, já nevím. I won't tell, potřeba bych... I won't move it down. To zkusím na tohle. I'm not sure that I know anymore. Might I at least learn the reason of your presence? Ono je, jak jsem říkal, úplně jedno, co to je. Sir, you have entered my room in the middle of the night, pale as a corpse and shaking like a tree. So please, indulge me. Something, someone is molesting people. In fact, killing them. Teď vysvětlu, co se stalo, že the calling card ty lidi napadá. Like you. No. Jo, že by to měl být expert. Tak ať mi poradí. You seem the expert. How would that be? I have my secrets, as you have yours. Že má své tajemství. Then if you are not a vampire, who or what are you? Ale já v něj zvolil upírek nevím, to potřebuji poradit. I'm performing an independent investigation here in an attempt to understand precisely what is going on. Tak mi pomož, no, zkusíme takhle, nebo otázkou, co víš, tak se ho zeptám, co o tom ví. What have you uncovered concerning the murders? It started a few nights ago. Rumors of violent murders. The docks have always been, shall we say, somewhat unsavory, but this is different. No spíš se lidi bojí toho vraha, po kterém tu nyní pátra, píše Wolverkane. Famished. Reckless. It must be brought to ground no, and quickly. A tak mi pomož teda. Then help me find the culprit. I may.
If you'll first tell me why you opened this door. I followed a trail, the scent of blood from a recent victim. It led me here. You thought I was your aggressor. That explains a great deal. Wolverkem píše, že u těch lidí se ukazuje kvalita krve a pokud ti po čase vysaju, tak mi to tak ty zkušenosti mi ukazují, kolik bodů dostanu za jejich vysání. No to jsem si myslel, jak jsem tam koukal, tak mi to ukazovalo, kolik bych dostal, kdybych ho vysal. Tak budeme souhlasit, ano. A shadow, indeed. Yet I heard his voice in my takže head. Budu muset být ve stínu. It was a moment I believed I was mad. You should let me handle this affair. You've no idea what you're up against. No. I will find the musím najít to monstrum. Je moje. How will you do anything? Tento jak píše Wolverkane, že lidi jsou taky obávají. A já ho musím zastavit. Toho upíra, který mě proměnil. Což je nebezpečné nejenom mě, ale i těm ostatním. Já ho ukončím, nebo co? Skončím to. Then I can only wish you good hunting. And pray we shall meet again. Takže asi nejsem moc dobrý lovec, že bych potřeboval být dobrý lovec na takový věc. Se musím na to vypracovat. To je asi všechno, to jsem si pokecal. A tady mám postel, trezor. Zkusím ten trezor, co to je? Lehnout se nemůžu, si to uložit. Tady už asi dál nic. Jsem myslel, že to ještě někam povede. Jakož je, mi to přijde jako koridorovka, jsem myslel, že dál půjdu pokračovat. A asi ne. It's locked, all right. If Swansea is not my attacker, it means somebody else came here tonight. Tohle jsem tam viděl, že jo? Že kdybych ho vysal. Ne tamto, tam byl starší. To byl on. No, tady, jako mám mezi těma osobama. Tady, to je on. Tady vidím, kolik mi to přidá krve. Moc ne. Jo. Je stabilizovaný. Hello, sir. May I disturb you again? And you're still ugly as sin. Já ho vysaju, sir. I'll leave you to your bottle then. Jestli to půjde. Teď tam mám L1. It's a good thing you can't see me now. Takhle, že bych ho mohl vysát, jo. Já musím být v tom uperském módu a potom možná to půjde. Hello, sir. May I disturb you again? And you're still ugly as sin. Já nevím, jak se ho vysal. I'll leave you to ještě to zkusil z toho módu jednou. Teď vidím, kolik by mi to navrátilo. To už se mi tam vrací. Detaily. Asi to nejde u něj. Utočit na ně, to ti nemůžu. Nevidím. Asi někdo ví. Nepíšou. Jenom kecat si můžu. Asi s osobama, které jsou důležitý pro mě, to prostě nejde. Tak na to kašlu. Se najdu jinou oběť. Stejně krve mám spoustu. Možná je to i tím, že mám ty krve moc. To mám plný čemu sát. Já se dám zase asi to vidění. Stopy mě vedle tam. Ještě bych to tam měl dořešit. Co s ním pokecat? May I disturb you again? And you're still ugly as sin.
Úspěchu vysátí potřebuje něco jako styl, zjistí se o své oběti důležité informace, zvyky a podobně. Aha. Možná, že musím poznat. Has anybody entered the bar recently? Can't say. Sorry. I spent the night making love to that. A nebo vylepšit svoji podstavu, sir. Aby měla přesně. Sure no one has come in here in the last few hours. I don't know and I don't care. This is a free country. People still have the right to come and go. Škoda, to nejde přeskak? I'll leave you to your bottle. Tyhle, to jsem zmáškl ty časy. To s tím asi nic? Podíváme se takhle. Možná, že můžu tudy hled někam. Co tady má hezky? Nic. Tamhle se mi ukazují dveře. Tady. Zkusíme tyhle. It's locked. No. Co z hospodsky? Welcome back. Did you find what you were after? I can't say I have. Are you sure no one else came into your bar before I arrived? Hey, I told you, you were. Vysát nejde hned, musíš mít určitou stupeň mentality na to. U každé postavy, když se v tom modu, ti to ukazuje napravo tu hlavu s číslem. Aha. Oni tě to pak naučí. Je omámíš a pak odvedeš na klidné místo a teprve potom je můžu vysát. Proto to nešlo. I think you're hiding something from me. I hide many things from many people, sir. That's what my job's about. Goodbye, Mr. Watts. I think drink no longer stirs me. Tak se koukneme na to, jak to teda vypadá tady. Hmm. Jsou ty detaily, tak. No zatím, to je to, co musím u něj objevit, že jo? No, to nemám. Že potom nemůžu vysat. A něco tady musím ještě udělat. Pokecám ještě jednou s ním. Evening, sir. Can I help you? I have a few questions for you. Mám ještě nějaké otázky. Well, if you must. Hele, tady žlutě, to bude asi možná důležité. I spoke to Dr. Swansea. He's not the man I'm looking for. Asi to fakt bude. Now I want the truth. Říkám, že jsem mluvil s tím doktorem. What do you mean? I suspect that someone else was here tonight, and I don't think Tom wants to tell me about it. I'm just the barmaid here, okay? If Tom says you're the only visitor we had, then you're the only visitor we had. I can feel your fear, madam. Please tell me what's going on. Ona něco ví, nějakou stopu, jak najít. William Bishop. Tak se jmenuje Bishop, William Bishop. A se to osobu, kterou hledám. Tak mi o něm ještě něco řekni. Tell me about this William Bishop. William Bishop. To bude asi ten, co mě proměnil za upíra. Nice bloke, really. He's never been violent until tonight. Why keep it a secret? Why not tell me about it? Tom's nothing if not loyal. After Will lost his job, he offered him one ear. They used to be good mates. Co mi to, co tam sama ne? Co ona chce, abych si zaplatil? Will started to get very aggressive. I see. Že velmi agresivní. Thank you for your candor. I'll be sure to talk to Tom. Tak něco jsem se dozvěděl. To bylo zásadní. Teď se můžu kouknout do toho. Objeví se nová osoba. Tom Fats. A jak jsem tam neměl u něj nic, tak se tady objevilo první věc. Díky tomu, že jsem zjistil něco, že Tom a William Bishop, že byli dobrý přátelé. Aha, já musím zjistit ty vztahy na každou osobu. Jo. A teprve až ji poznám, tak potom můžu třeba s ní něco jako dělat. Takže jakákoliv informace musíte se všema postavama kecat, abyste potom získali ty vztahy. Takže já na něj jsem zjistil, že byl teda s Bishopem, byli přátelé a Bishop. To je pro mě důležité. Možná, že se mi teď ukazuje ten Bishop. Neznámý. Tak to nebude ten William Bishop. Tady máme někoho neznámého. No. Ještě se kouknu, co tady máme. To je ten doktor.
máme tohle. Tohle je záhada. To by mohl být ten pírek. Tady je spousta otázek. Tady je taky záhada. Vždycky v každém tom, to máme tady jako město, to jsou lokace zřejmě. Jo? To je neznámý lokace další. Tam jsou vždycky propojené důležité osoby, na které potom navazují další. To jsou... Možná, že to budou i bosáci potom, protože jsou tady prý bosové, které nám byly. Takže zatím víme jenom o tom doktorovi. Ale dnes teď už můžu jít někam pryč. Tady asi. Když půjdu ven, ukazuje mi to, že se mám ještě vrátit do toho baráku. Ukazuje. Ještě stále nemám. Kecám s dalšíma, jestli se mi teď neobjeví. Možná, že budu muset se vrátit zase zpátky. Tady nic. To bych měl žlutě označený. Ještě zkusíme. Tohle, barmana. You again. What can I do for you? Aha, je tady zámeček. Jo? Takže teď budu muset o tom Williamu Bishopovi, protože on to ví taky něco. Tom, talk to me about the visit from your old friend William. Yes, Will came by tonight, but jo, he's not my že tady friend byl anymore. Minulou noc nebo co? Musím ho najít. I need to find him. It's a matter of urgency. Tady píše strašně ukecená hra, kdyby to bylo v češtině, tak bych si možná zahrál, ale takhle je to pravda, je to hrozně ukecená. I vracím si to psal, že ta hra je hrozně moc jako ukecená. A že prej, jako ten, kdo nevládne angličtinou dobře, tak prej jako má smůlu, že ty dvě jako se bude dost ztrácet. Děkuji, Tom. If you see him, tell him I don't want him back. Ruda většinou streamuje dvě hodiny, do kolika to vidíš, se mě totiž tady někdo ptal. No. Tak, ještě to tak půl hodiny, no, tak dvě hodiny, no. Tady už to mají, to, vy už to máte vysledovaný dlouho streamu. Už ani nemusím. No, dvě hodiny, no, streamu. Tak. Já se jdu podívat ještě zpátky. K němu. Jestli se mi něco novýho, když jsem se teď dozvěděl zajímavý informace. Hele, ne, prosím, nech mě na pokoj. S ním už nic neudělám, nebudu ho teda vyrušovat. Jo, ale už se mi ukazuje, že už můžu jít jinam. Mám se dostat na druhou stranu. A tudy se nedostal. Teď škoda, že nemůžu použít upírskou schopnost a přesunout se rovnou. Nejde. Takže to celý tady musím obejít. A tohle nepůjde co za sebe. It's locked. A ne, já to musím vzít asi přes. Zkusím ještě tady, co tady bylo. Tady jsou dveře, nejsou. Jo, dobře. Nahoře, to jsem přece zkoušel. Jak se musím dostat na druhou stranu? Tady. Tudy to. Teď už by to It's mohlo. Locked, all right. Nejde to. Sakra. Co tam je? To rozbit taky nemůžu, teď nemůžu používat. Zase tu zbraň. Tady je jenom v určitých těch. A už mám vidět, že musím se dostat na druhou stranu. Můžu tady vylízt, a to nemůžu. Přelistujeme. Tady nejde skákat, jo. On se může jedině teleportovat jako úplně. Tak nic, tak tady ne. Ještě to zkusím to tudy. To musí nějaký. Hele, tady něco bliká. Tam něco je na sebraň, truhla. Tak to obejdu, musím to obejít. A to obejdu celý.
pohodě. Tak ještě kousek. Jak se tam vzpůsobí? Co na ločku? Co potřebuji dostat tam, ale to bylo. To nejde otevřít. Ještě to zkusím vzít dál, jestli to můžu celý oběhnout. Možná, že jo. I cannot enter. It's locked, all right. To bloudím? To abych se, já se dám když tak tu mapu, budu z toho nějaký chytřejší. A zaměřit se to, anebo dát se k vidění upíra, to by mohlo pomoct. Ale tady mám i napsané, co mám udělat. Instinkty. A zkusím použít ty instinkty teda. Možná, že mi to pomůže víc. Instinktivně vedou takhle. Já půjdu podle těch červených těch, třeba na to přijít. Tady jsou stopy. Tady ty stopy končí. Ještě to zkusím se podívat. Tam se potřebuji dostat. Jak se tam dostat? To je blbý, tohle je zamčené. Tak já musím nějak získat ten klíč. To určitě povede tam tudy. Ale já nemám klíč. Hello, sir. May I disturb you again? Už máš jít ven k lodičce. Mi tady píše. Když jsem tam šel a nic mi to nedělalo. Normálně z hospody doprava k loďce. Teď jsem u té loďky byl. Inspect the boats tady. Prohlídni boats, to je jako přistaviště, ne? Ale já jsem tady. To nic ne? Dáme tohle vidění. Tady ne. Zkusím ještě tady. Připluje někdo. It's locked. To nějak musí jít. Ruda neumí strany. Do, na, ne do, doleva, doprava, doprava. Ruda neumí strany. No tak já to beru z jakého úhlu, že jo? Jestli to beru takhle, anebo jestli to beru takhle. Dobrý, tak já jdu na druhou stranu. Dobře. Ruda neumístane. Podíváme se na tohle. Tyhle, tak to jsem velký úsek teď nahrál. Zbytečně. Co tady mám? Blbost. Intrigue. What's been done to me?
to this city. A tady můžu. The body is still warm. This man has just been drained of blood. A ty už to v Overkane asi hrál, že jo? Ty to máš nakoukaný, ty víš aspoň, tak ještě, že tě tady mám. Tak co tady dáme? Třeba tohle? This man is armed. Prohlídáme si, jak vypadá. Se drží takhle za rámu. This corpse has been dried of its blood, just like the previous victim. What's this? Some sort of note. Nějaký dopis tam. Ten, co jsem byl. Tak se teď na něj můžu podívat. Mám tady ten klíč, ty jeden, co jsem měl, tady mám knihu, no. Krevní knihu. These men, there are blood and empty gin bottles. This bishop fellow is something of a heavy drinker. Krev a gin, že má vypitej, tak teď to vezmu, nebo co? There are blood splats on the other side of the canal. I must reach that barge. Já jsem tu situaci teď prozkoumal. A teď se můžu teleportovat na druhou stranu. Teď vidím, že jsem jako stabilizovaný. A už budu moci zase utočit. Tohle je nějaký jako ze zálohy. Truhla? Nebo spíš koš takový nějaký? Můžu něco z toho vzít? Jo, něco mám. Ammunition crate. Good. I may need a lot of bullets. To je zajímavé, že některé části nemůžu vůbec vytasit zbraň. A možná je to kvůli tomu, že jsou tam důležité postavy. A abych je nemohl zabít, tak mi radši nedají šanci ani prostě to vzít do ruky. Dokud jsou důležité. Pak když důležité nejsou, tak já se zabít můžu. Je to také chytře udělané. Protože v lokaci, kde zabijem můžu, tak zabiju. Tak. Teď mám zase upísky ty schopnosti. Šetřovací. Right. No time I can remember. Burn it, boy! Fuck, he's dead! Tak, jdeme sám. Jdeme sám. Tak jdeme sám. Plně krvičů. Kniha zase? Ne, má nějaký součástky. Leech spot! Jinak, co se týče těch útoků, tak mi to trošku připomíná ty Dark Souls-y. Takový jako podobný. Životy. L1. Přidal jsem si, jo. Snad to. Ano, zapomněl. Tak je to hodně podobný, dá se. Tam taky furt umíra. Uvidíme, kde teď budu. Aspoň uvidíme, jak, co se stane, když mi prostě postava umře. To mě zajímá. Jarek se ptá, jaký mám mobil, on má Nokia N8, co já mám Samsung Galaxy, asi S7, to je myslím. To umí VR-ko na Samsung Cheer VR, tak proto to pod mám.
Wolverkamp to hraje na PlayStation 4, tak s tímhle úvodem mi ještě může pomoct. Super. Může pomoct, znamená, že taky někam moc daleko nedošel, ale s úvodem mi pomůže. To jsem rád. Hlavně mě musíš naučit strany. Pravá a levá. To potřebuji nejvíc. A nějak dlouho to načítáte, ne? To jsem zvědám, kde se to bude uložen. No dobrý, jsem tady někde jsem přece to skončil. Mám je taková sen. Tak dobrý. Se to ukládá postupně, ale naštěstí fajn. Over there! Tady se je budu muset dát nějak fikaně. Tohle ještě to nejde. Co se hlídá? Jo, úplně se krvička. Teď jsem použil tu schopnost upíří. Dostal jsem. To vypadá docela dobře, to upíří schopnost. Ale nejde používat pořád, on se musí nabít. Tak tady to bude. To musím být opatrný. Tyjo, a oba dva, to je dobrý, ta schopnost dostane oba. Když jsou v řadě, tak já to zase seberu. Tady z něj upadlo. Budu muset víc kombinovat, no. Ty úskoky potom ještě. Teď zase můžu utočit. A ten úskok se vidí. Tohle je tam velký. Jo. Se můžu zneviděl tam nebo nějaký rychlej ten. Fresh blood. The whole building reeks of it. The scent is so strong it makes me dizzy. Oh, to mám další zbraň. Se kouknu do inventář. Obou ručná. Znamená, že mě zaměstná obě ruce. To mám tady ten inventář. Two hands. Prohazování, jenom tady. A uvidíme dál. This place reeks of bloodshed. To všichni umře na tu špinavskou chřipku. A upije. To místo se mi teda vůbec nelíbí. This creature is bedeviled. I must put it down. Ten nějaký psychouš. Tady máme bosáka. První bosák. Ono je verze snad 8 prej v recenzi. A na prvního narazíme hned na začátku, tak to je jasné. Zkusíme tu schopnost. Ty vole, on je to. Přešme. To je jedna. Čím to dá, čím od? Já ho musím dostat. Dobre, zase Mirek píše moc pěkná hra, jako není špatná. Důležitý je, kde mě to teď vyhodí. Se musím projít zase začátky. Asi mě vyhodí zase tam. Budu muset jít zase znovu. Pochybuju, že budu hned u něj. Ty mrtvoly jsou spíš dílem toho pošukanu. Když jsem ho pak viděl, tak mi to bylo jasné. Mně stačily ty svíčky.
mě to bylo jasné. Kdo to má na svědomí. Takže to musíme dostat, to pošukat. A to nebude ten, co mě kousl, to bude někdo jiný. To by bylo příliš snadná kořist. Nezapomeň lokovat nepřítele, je to lepší. Jo, uzamknout, abych ho měl jakoby neustále zaměřený při boji. No jo, ale já nevím, jak se to dělá. Tak já, většinou se to dělá stlačením toho. Budu kombinovat, snad na to přijde. Že to se. Mě vyhodili tak. There's one of them. Watch yourself. Tak, jdeme sáhce. Doplníme. To je dobrý, že když sajím krev, tak ten druhý na mě neutočí. Podíl. Přitom v té chvíli jsem jako dost zranitel. Ještě neumím ten boj, nemám to tak vychytaný. Kombinovali ty úskoky. Tak, jdeme se. S tamtím se nebudu párat. Budu muset nějak dostat. Jo tohle, to je to útoční, teď se mi to nabije. Tak to si připravím, jestli to na něj půjde vůbec. Možná, že je vůči tomu imunní. Bohne. It's locked, all right. Tohle je zamčený, já se zajímá. Penízky, kouřička, aspoň něco. It's locked. Dáme si vidění, jestli zase něco semlal. Jsem se vrátil na začátek, já jsem na začátku. Ale aspoň jsem to tady vyčistil. Svítilo tady něco? Svítilo. To mi doufám zůstane, i když umřu, když už jsem to sebral. Tady jsem s těma, hle. Tady jsem s nima bojoval. Tady se můžu teleportovat nahoru. Tady taky něco. Skákat nemůžu, ale jdu potom se jít už můžu. A, ještě něco vezmu. Teď bych se to mohl uložit, wow. To se asi uloží, že jo, když se lehnu. To by se hodilo. A tady máme stoleček. To psal v recenzi, že tady si můžete totiž vyrábět instrumenty, jo. Takže ty injekce a tím se můžu léčit sám. Já jsem právě žádnou neměl, takže on když mi ubral hodně životu, tak já jsem měl smůlu.
Já bych si mohl vyrobit pro sebe injekci a i léčit ostatní, abych je pak mohl vysát a měl hodně život. Co to tady? No, ale já nemám potřební ingredience na to. 0, 0, 0. Já asi nic nevyrobím. Tady potom můžu vylepšovat zbraně, upgrade, ale taky nemám potřebně ty. Můžu vylepšovat všechny zbraně vlastně. Tohle, to můžu recyklovat. Aha. Tak já to recykluju a tím se mi to rozdělo na součástky. A možná, že z těch součástek můžu něco dělat, nemůžu. Tady. Tady, abych to mohl použít, tak musím mluvit s ostatníma občanama, jako dialogem. Tady. Abych to použil. Během dialogu asi. No tak tady asi nic teď nevyrobím. Nemám na to schopnosti, ale jinak to je vyrábět si pultík. Jako máte třeba v Diablu, kde taky můžete něco vyrábět. Tak to je pro mě. Tak. To tady pošmejdím. Co jsem získal? Refill up. To je doplnit munice asi. Zatím nic. Penízky aspoň. Tak jdeme do té postele. Já se musím připravit na něj. On je dost těžký. Tak se připravím, když se asi vylepší. Zatím mám všechno. Tady psání krve můžu vylepšit. Tady tohle bych potřeboval. A tělo, aby vydržel. Tak asi to tělo. Víc životu. Tohle. Čím víc budu mít životu, tím je to lepší. Tohle můžu, to už asi ne. To mi nebude stačit. Jo! Dobrý. A to už nejde. Takže jo, životu mám daleko víc. Co tohle? Staminu. Ale na to mi to už nebude stačit. To už je smůla. Jsem vypotřeboval dva, totiž teď jsem to rozdal. Ale já jsem potřeboval fyzicky, abych vydržel. Tady potom sání krve můžu vylepšovat a tak dále. No, tak teď už asi nic nevylepším, už mám málo zkušeností. Ty, co jsem měl, jsem vyplácal. Když dám, seš opravdu, ne, nechci, tak se mi všechny modifikace neuloží. Ne. To znamená, já musím dát konfigurovat, ne back. Takhle. Ježiš, to bych tomu dal. Potom na něj půjdu. Tak. Teď to bude už stopro uložený. A teď se ho můžu zkoušet. No, vypadá to, že jsem na tom teď líp. Tady máme krysy. To bych potřeboval, já mám málo krve. Doplníme si přes krysy. No, přes potkané. Je to krysa nebo potkan? Poznáte to? Tak, to mám doplněno. Mají dobrou sladkou krev. A? Ale oni se tady zase objevili nepřátelé. Ale já si tak. Jsem chtěl vzít. Potřebuji se dostat k tomu upírovi. Kdy to? Tam. See them fancy clothes? Se zase.
Zkoušet si ho nějak uhybný typ. Já tady můžu připojit použít. Tohle budu používat, abych jim zdrhnul. A tady už jsem byl, já musím jít na tuhle tu stranu. It's locked, all right. To trestment jsou různé léky pro lidi, které jim pak můžeš dávat po vyléčení a následné zlepšení kvality jejich krve. No, to jak tam mám, byla ta výroba. To jsem si všiml. Že můžu vyrábět sobě, anebo můžu i jim. Zase zavinout. Já potřebuji najít toho vůdce, tyma. Kde on byl? Já se dám asi mapu. Zase něco je dole. Já mám. To na to vyrábím. Já to tady, není to tady vidět. Musím to najít. A tu půjdu podle těch stop. Najdu ho. To je nejlepší. It's locked. Půjdu podle stop. Tam, kde bude krev, tam bude. Tak teď jsou ty krve tady dole. Jsou ty krysy, tady nahoře jsem si to ukládal. Takže já musím jít tudy. Když se to táhne, jakože tam. No uvidím, co bude. A tady to je. Tak opravdu je dobrý používat to vidění, to navede správně. Tak mi držte palce, snad to dá. Budu to kombinovat. This creature is bedeviled. I must put it down. Jo, ale můžu používat schopnost. Když to půjde, tak to použiju. A tak já můžu ho sát? To čumí. Jsem ho netušil, že můžu sát. Tohle připomínat. Rychle pryč. Hele, je po něm. Já ho dostal. On nebyl tak hrozný. On to jenom tak vypadalo. No ale byl to bosák. No, byl to bosák. I cannot enter.
Nemůžu to otevřít. Dáme si vidění. Co to tady má? Aha. Jo, on tady je přeživší. Pokecáme si. William was an honorable man. I could have saved him. Mr. Hampton. Ono to jde potichu připadnout. Ty nesmíš držet na plnou levou páčku, jemně, aby se nechodil tak. Zkusím to ně. I'm a doctor. You're suffering from shock. I must return to my flock. Stray without me. Tady je drží asi na jednu tu páčku. Ještě že mě někdo zachrání. Já jsem ho neviděla, on ještě po mně šel. Who are you? What do you mean by Skull? You truly are a newborn. I should have realized. Wait. You are the woman from the bar. Are you like me? Can you help me? I believe, sir. I already have. Můžeš pomoct? Tyva, tak ona je upírka taky. My si pomáháme upíři navzájem. Proto tam byla tak. George and the Saints, you've solved the mystery of these terrible murders. Patience, good fellow, I've come to offer help. Just give me a moment to secure my boat. We can leave this awful place. William was not the evil man they claimed. He was just taken by the thirst. He needed his drink. This man requires medical attention. No, ten by možná viděl, jak zabíjete Go with the good Dr. Swansea. He's resourceful and I'm sure he'll take good care of you. You'd best come as well. The sun is soon to rise and you'll need a place to rest. I just need a moment. If I can learn something about what has ještě happened to William, pro něco I'll be a step closer to understanding what happened to me. Tak co ještě budu dělat? Tak já si mám ještě něco má. Ještě něco musím dělat. Nějakou krev, vzorek krve pro pana doktora. Takže aby mohl zkoumat, já potřebuju vzít vzorek jeho krve. This poor creature can't be my maker. Od Bishopa. Že on byl napadený a možná, že jsem podařil udělat nějaký antisérum. I must find a place to analyze the blood. Aby analyzoval prej jeho krev. Tak dobře, tak krev už mám, tak teď už můžu. Plujeme. Jinak graficky mi to připomíná dost ten Life is Strange, jakoby co se týče toho engineu, těch postav. What manner na jednu stranu to vypadá moc pěkně, je to totiž v Unreal Engineu 4. Ale ty detaily toho obličeje nebo to tak. Mohlo by to být lepší. You use me to locate that Skull. You must know who she is. And I thought you were a gentleman. You shouldn't talk about a lady behind her back, but I will tell you she values her privacy. Were London as peaceful as she appears from the middle of the canal? If only that were the reality of the situation. To be honest, I've always tried to avoid this part of town. Pembroke Hospital is the last bastion between the rest of London and the epidemic. The flu has decimated the East End and the war still rages. Welcome to the front lines of a plague. This is where you work, Dr. Swansea. I am the administrator of Pembroke Hospital. I thought you were here in service of your mysterious order, the Brotherhood of St. Paul's Stone. Yes. First and foremost, já se musím dostat do nemocnice a tam údajně bude potom moje základna. How do you know who I am? Tam se budu moci vylepšovat a tak. You are Dr. Jonathan Reed. Postava se dá vylepšovat jako nejvíc, jenom nemocnice, ale to bude pro něj taková moje hlavní základ. I had my suspicions. But when you took the blood of William, I was certain. V rámci těch nepřátel. Dr. Reed. Celková herní doba je
minimálně 15 hodin. Have we met? Se snažili I attended three of your seminars before the war. Jste dělali I have the utmost admiration for your research. England's most esteemed blood specialist returns to London a vampire. Řeší se tam morální dilema. Jestli ušetřit občany, jestli se vzdát všech dodatečně zkušeností a nezabíjet, protože vy tam léčíte. A nebo prostě obětlé město a vraždit je. Ale pak díky tomu získáte zkušenosti s každou desátinkou krve. Pak se stanete třeba neporazitelným vládcem. I suspect you'll not find a better post of employment to contemplate your predicament. This is sudden. I was returning home to see my sickly mother. But alas, that was before contracting this affliction. Dr. Reed, take a moment to consider. The post would be for the night shift. Wolverkamp píše, kdy se vezme v úvahu, že je to hra Don't Not Entertainment, kteří mají za sebou úplně jiné typy her a ne tak velké, tak si myslím, že je to fakt to na jako jejich prvotinu úplně jiného žánru nechci dělat, to se pustí jako do komplexního RPGčka. Tak seems I have little choice, but yours is a generous offer, so I thank you. Brilliant! Oh, Jonathan, this is one for the book. The beginning of a beautiful friendship. Určitě bych jakoby vyzvedl ty, že pokud dobře umíte anglicky ten příběh a tu atmosféru, tohle Domára Tupíry, teď nic takového nevznikalo, takže je potom hád a Domára tenhle ten styl a ještě ten jako ten Londýn ten 20. let 19. století. Je to zajímavé. Malivoj už jde, já už to taky končím, akorát až dojede tady ta animačka. To je, že to tam bude umožit. To jsou akorát dvě minuty. Přináší noviny, nebo co? Oh, doctor, what a night. We lost two more patients. Nurse Scow said she couldn't take it anymore and resigned. Yes, well, I'll make a new rotor in the morning. In the meantime, find a... Good bed for Mr. Hampton. Yeah, but not be sure to pay attention to his needs. Of course, doctor. Oh, and Dorothy. Yes, doctor. It's so chicken. Dr. Reed here has just returned from the front. He served King and Country and will be joining us here at Pembroke. We're very lucky to have gained the surgeon of his talent. My jsme se teď dostaneme se that is good do news indeed, doctor. Že ona je nějaká ošetřovatelka taková, jako zdravotní sestra. Wolverkamp píše, že mám akorát za sebou úvodní část hry, gratuluje, no tak. S vaší pomocí stran pravá, levá jsem to nakonec dal. Duly noted. Thank you. Your assistance is required, Dr. Swansea, immediately. Welcome aboard, Jonathan. We'll catch up after my rounds. Coming, Nurse Crane. I'm coming. Už jdu. Přicházím. No. Tak super. No a tohle je teda ta nemocnice. Hospital. A na to se podíváme příště. Minimálně ještě jeden let play na to udělat. Možná i víc, co. Záleží, jak se v tom bude ztrácet, nestrácet. Zatím jako dobrý. Myslím si, že jsme pochopili, o co se tam všechno jedná. A dobrý. Jo, líbí se mi to. Ten boj mi připomíná ty Dark Souls hry. Ta, pěkný zvuky jsou v té hře trošku. Já mám ten Bloodborne a tam ty zvuky mi přijdou podobně. Vlastně ten Bloodborne byl z Dark Souls. Modele v rámci PlayStation. Je to můžete prudnout. Ten Bloodborne. Ty boje jsou lehčí tady, teda než ty Dark Souls. Naštěstí. Ale jsou jako dost podobné. Zatím jsem nějaký dilema řešit nemusel. To jsem vám jenom říkal, co jsem jako četl v recenze, že ty morální dilema tam jsou. Ale na druhou stranu, Prey, když budete vraždit lidi, tak se nic jako nestane. Nejste za to postihovaný, což je prý škoda. A to zjistíme, než tak příště. No.
Takže jediný morální dilema máte vy sami v sobě, jestli budete nebo nebudete, jako i civilisti. Některý mají teda jakoby úkoly, a když je třeba zabije vedlejší, ale nepodstatný, a když je zabije, tak třeba přijdete v úkol. Potom to ale taky zjistíme nejspíš až příště. Přes den oni jsou nějaký slabí a tohle musíte léčit. Že v noci, když spíte, tak se může stát, že vám zmizí z toho města. Přijdete velké úkol, že někdo třeba promění za vampíra, někde se ztratí a tak. Potom máte město z málo lidí. A to jsou všechno věci, které teprve uvidíme. Teď máme úvodní část hry a tady jsme toho zatím moc neviděli. Jenom vám také navnadžuju, co všechno ještě ta hra skýtá, protože toho má ještě poměrně hodně na zkoumání. No. Díky za váš čas, že jste se na to koukali a mějte se krásně a příště zase na viděnou. Zdar sa páči.